Takže čau, vás Mixportables, vítám tě u mého nového videa. Dneska to je random nějaký video, to unboxing. Přišly mi po asi 3 letech nový sluchátka a jsou to HyperX Cloud 2, takže já teďka tady si unboxnu a jo, podíváme se na to, jak vypadají, otestujeme si je a tak dále. Takže jo, myslím, že se do toho můžeme pustit, takže já tady nějak zkusím to říznout rozumně. Zase bych tady neprohnal nůž monitorem, že jo? A co pak toto máme? Pokud si chcete tady mít nějakou 650 Kč slevu na nějaký booking.com, tak to je speciální odkaz, enjoy, já to nechci. OK, ale to hlavní je tady to. OK, takže tady máme ještě nějakou fakturu, to nechci, tohle taky nechci. A dneska si zahrajeme na Adama, jistě víte, jakýho Adama myslím. Takže jo. Tohle jsou třeba sluchátka, kámo, nejdál. Takže, jo, jsou to HyperX Cloud 2, doteďka jsem používal nějaký Yankee IHP 6010 nebo co, tady asi 600 a 3 roky vydrželi, což si myslím, že je hodně solidní na to, že to byly takhle levný sluchátka ještě od takovéhle značky. No ale už se fakt rozpadají, už mi nefunguje mikrofon na nich a spousta věcí, už kabel odchází, tak jsem se rozhodl, že by bylo lepší zainvestovat rovnou do něco dražšího, aby jsem s tím neměl potom problémy zase na budoucích pár let. Takže vím, že značka jako HyperX snad by měla vydržet. Takže jo, pro gaming headset, a já tady nemůžu rozdělat tohle. 2000 years later. Tak, konečně se mi to povedlo, nůž můžem dát stranou a otevíráme to. Takže jo. To je balení tohleto. Tak je to tu. To si dám samozřejmě na skříň tohleto. Hey please. Work. Tak. To jsem samozřejmě na skříň a tak jako prosím tohle. Prosím tohle, co to je? To je jiná krabička tohleto. Ne, please. HyperX has you covered. Máte to pokrytý? Wow. OK. Zajímavé věci. Takže to dáme pryč, jako ostatní věci. To můžu hodit tady na zem. O, to je jedno. HyperX Cloud Pro Gaming Headset, PC or Mac. Mobile or tablet, jasný, nepotřebujeme. Víme, co jsou sluchátka, že jo, Adame, díky. Tak jo, máme tady zajímavou věc, což je úplně k ničemu, pryč s tím. Tak, a je to tu. Máme tady 2 náhradní tady ty na uši, nevím, jak se to jmenuje teďka, vypadlo mi to, víte, co myslím, a to jsou oni, HyperX Cloud 2. Tady to je solidní kov, takže to vypadá dobře. Yes! Pryč. Tak, druhou věc pryč. No, a HyperX Cloud 2, má to normálního jacka. Tady je plus mikrofon k tomu, který má už nějaký pop filtr na sobě, což je cool, to je dost cool. A to by se mělo zapojovat sem. Říkám to dobře? Tady z toho něco padá. No, OK. Asi nebudeme potřebovat, nevím. To je na ten jack, že jo? Jo, to je na jack. Tak sem připojíte sluchátka, mikrofon. Ježiš, to je dlouhý. To vypadá, no, nebudu nic říkat. A tady je asi... Jo, aha, sem zapojíte tady to a takhle do toho a tohle dáte do počítače a máte z toho vlastně mikrofon a sluchátka zároveň. Já mikrofon tady nahrávám tady někde v těchto místech, ještě 10 cm jako od mého prstu, je moje Auna, kterou teďka právě nahrávám tohle video. Takže
Já dám tady ještě zpátky ten mikrofon, který potřebovat nebudu. Tady to asi taky nebudu úplně potřebovat, když nepoužívám ten mikrák. A tyhle ty věci, ty se budou hodit asi jindy. Teď jsou nějaký special, vidím nějakou kůži, nebo co to je. Je to tak nastavitelný? Jo, je to nastavitelný, to je top. A tady nějakou jakou fake kůži, nebo co to je. A teď to jsou nějaký special, no, mluví, co to je. Takže na to se ještě budu muset podívat. No a ještě tady vidím nějaký něco, co je tohleto, prosím pěkně. To je nějaká součást balení. Silica cell. Do not eat. Throw away. Jo. Pěkně. Takže ještě tady něco pod tím je. Co pak to je? A v tom jsou kabely, huh? Co, k čemu to je? Please? Jo, aha, to je totiž USBčko, tohle dáme do počítače a aby, jo, a sem připojíme ty sluchátka teda. A tady je mikrofon a tady sluchátka a tady máme plus minus. To je plus minus, pardon, plus minus na ty, na mikrofon a plus minus na sluchátka. Já to budu všechno na max a budu to regulovat přes Windows teda. A tady je asi Surround 7.1 zvuk, když to zapneme. A to si můžeme dát... No, úplně kamkoliv. Takže jo, já to teda teďka tady přemístím kameru, jdu otestovat ty sluchátka a ozvu se za chvíli. Takže jo, mám tady teda ty sluchátka a jdeme je zkusit teda zapojit. Pardon za ten mikrofon a za nějaký možná odraz v zrcadle, já prostě to neovlivním. Mikrofon musím takhle mít, aby to bylo ten zvuk slyšet dobře. Takže jo, takže tady to, z těch sluchátek, je to poměrně krátký, je to asi takhle dlouhý, nevím, jak to je vidět na kameře. Tak to zapojíme sem. Jo, do tohohle. A ještě tam napojíme ten mikrák, který mám tady. A napojím ho tam takhle. Jo, prosím. Jo, takže asi nějak takhle by, jo, tak teď jsem se rozseděl poprvé a musím říct, že ty sluchátka strašně tlumí hlas, strašně, takže neslyším vůbec svůj hlas, nebo strašně takový hruhňání divný a asi půjde o zvyk, ale tlumí to dost, což u Let's Playu nevím, jestli je úplně dobrá věc, protože aby jsem potom rozuměl sám sobě, abych neříkal úplný kraviny, bude střílet hra a já vlastně neuslyším, co říkám, takže budu plácat úplný kraviny a nevšimnu si toho, což je velice pravděpodobný. A ještě než jsem tady zapojil špatně, tak to tady potřebuji vypojit takhle. Ne, nerozumím tomu. Mám to dobře? Wait, k čemu je tohle? V tom případě. No, udělám tohle. No a tady to je normální USBčko. Takže jo, já to jdu zapojit. Absolutně jsem nepochopil, k čemu je teda tohle, ale asi to zjistím, až mi něco nebude fungovat. To je tak divný zvuk. Je tak divně tlumí. No, každopádně sluchátka jsou teda pohodlný, abych to měl zrecenzovat. Dobře se nasazujou, jsou jak se to říká, nastavitelný a v pohodě ten mikrofon drží na svém místě, kam ho dáte. Za chvíli se ho vyzkoušíme, takže já to jdu teďka zapojit do počítače a jo, nebo vlastně, já, abych to jako pro jenom otestování, tak to můžu zapojit do počítače takhle normálně a vypojím tady to. No a teďka, když si zkusím cokoliv pustit na počítači, tak schválně něco a už slyším zvuk, takže vy sice nic neuslyšíte, ale když tady třeba pustím písničku od, já nevím, nebudu tady říkat, jo, je to hodně dobrý, líbí se mi to, nebo kvalita je takovou, jakou jsem čekal, a to mám na 14% volume a už mě to jako docela, stačí mi to. Takže já zkusím dát na max a uvidím, jaký to bude, snad mě to neutrhne uši. OK, to je docela jiný level, Musím říct, že hraju pěkně,
Lidi se na to stěžují, že to nemá úplně tak dobrý zvuk na tu muziku. Ano, já vím, že tyhle sluchátka nejsou dělaný na muziku, jsou dělaný na hry. Takže, ale musím říct, že třeba oproti těm sluchátkům, který jsem měl jsem za 600, to já můžu klidně ukázat. Měl jsem tyhle co jsou Yankee IHP 3010, mikrofon už na nich nefungoval a byl sice dobře nastavitelný, ale vlastně už jsem mi začal odlupovat, nevím, jestli vidět, začal jsem mi tohle odlupovat a není to úplně, už to nebylo úplně příjemný a navíc se mi už přestával fungovat kabel. Takže já tady mám, aha, tady vidím, že svítí dokonce HyperX, nevím, jestli je vidět. Aha, tak já můžu tím plus minus. Ovládám dokonce hlasitost na počítači, tak to je skvělý, to se mi líbí, to je dobrý. Tady je to tlačítko Surround 7.1 zvuk, když to zapnu a svítí, tak jako uslyším ze všech stran a když to vypnu, tak je to normální, to se mi líbí asi víc. No, každopádně, já teďka jdu vyzkoušet ten mikrofon, který, jdu vyzkoušet ten mikrofon, který tam doufám bude z toho. Takže jo, tohle je teda test mikrofonu. To je teda test mikrofonu HyperX Cloud 2 sluchátek. Takže já jsem teďka poslouchal, je to strašně potichu, ale fakt strašně potichu. Takže to budu muset v programu okamžitě teďka zvednout, jak to bude vůbec slyšet. Takže jo, a snad to nebude nějaký ear rape, já to zkusím vyvážit. A tak já se jdu poslechnout a já řeknu svůj názor. Takže jo, tady jsem zpátky z Auny a musím teda říct, že není to, je to vlastně docela potichu, je to hodně potichu, takže vlastně musíte si to fakt vymaxovat, abyste vůbec něco slyšeli, mám to plus 36 decibelů a stejně mi to docela přijde potichu, takže to budu muset ještě v programu nějak boostnout dvakrát, nejdřív to v Audacity a pak ve Vegasu, abych to ještě dvakrát znásobil, snad to nejrypnu, hej. No a takže jinak teda si musím říct, že ještě tady můžu pustit kousek písničky si pro sebe, je to fakt hodně dobrý, je to lepší, než to jsem měl předtím, co si dá za tu cenu čekat a lidi říkají, že nejsou tak spokojení, ale já si myslím, že tady ty sluchátka jsou teda hodně dobrý, nevím, jako líbí se mi teda ta konstrukce, že vlastně se nemůžou jen tak asi rozbít, protože jsou fakt pevný a i ten mikrofon já ho nebudu používat, já ho prostě vytrhnu z toho, aby mě tady nepřekážel, protože je mi k ničemu, hej, ale jo, rozhodně to není nějaký úplně špatný, takže moje finální řeč, jak bych to řekl. No, sluchátka se mi líbí, jsou dobrý, z dobrého materiálu, dobře sedí, jsou nastavitelný, tam nemám co vytknout, uvidíme ještě ve hrách, jaký to bude. A mikrofonu, ten by mohl být od začátku hlasitější, abych ho nemusel přes 2 programy boostovat. Ale jinak ta kvalita není nějaká špatná, je to prostě sluchátkový mikrofon a nešumí tolik, jako třeba tam ten, co jsem měl předtím. Takže jo, tak tohle bude teda pro tohle video všechno. Doufám, že se video líbilo, pokud ano, hoďte palec nahoru, pokud se nelíbilo, napište do komentářů, proč se nelíbilo a co bych měl do příští recenze nebo epizody na nové hry zlepšit a já se o to pokusím. Takže tohle bude všechno, uvidíme se u dalšího videa. Čau.